je teda Kára? Kde jsi k ní přišel, Bédo? Chyť si mě, se nás umazbíl do. Konečně. Ty obrovský slevy, znám jo. To je sleva, ještě jednou toč. Že dáváš benzín zadarmo, jasný. Ale co ty kadilací? Každý den losuju jednoho kadilaka. Táta to už vytočil 70% na motorovou kosu a pořád je denně losovaný. A já si jdu pro bazén, losuju mě ještě 20krát. Každý den losuje Jiřina jednoho kadilaka a kolo štěstí končí 28. února. Energy Spectrum dodává tělu všechny potřebné vitamíny a minerály. Koenzym Q10 chrání srdce a dodává energii. A nyní akční nabídka. Dvě balení plus jedno zdarma. Mám pro vás opravdovou bombu. Penny Market pro vás zlevnil tento týden limonády Tania. Například Tania Lemon za 3,90 a Tania Multivitamin za 9,90. Penny Market. Levnější nehledejte. Roztoč to s nejvýhodnější kombinací volání a SMS. S tarifem Special Go posílej zprávy za 20 dní a volej po 3. minutě zdarma. Go Special Go. Bolest vás může ochromit na hodiny a hodiny. Zbavte se jí proto na dlouhou dobu co nejdříve. Nalgesin S. Rychle zbavuje bolesti. A na dlouho. Appetito Supercremo. To je jedinečná chuť lahodné smetany a snadné roztírání. Appetito Supercremo. Tak smetanové jako nikdy předtím. Někdo to má rád pikantní, jiný zase jemné. Ale všichni si rádi pochutnají na za minutu hotových, čerstvých a krémových omáčkách z pravého sýra. Appetito dobrá kuchyně. Snadno a chutně. Fáner dělá nejlepší ovocné džusy. A toto je špičkové balení s otočným uzávěrem. Fáner předvádí, že obal je 100% nepropustný. Ovocné džusy ty tedy opravdu umí. Fáner. Znáte to. Strašně vás bolí hlava. Minuty se zdají nekonečné. A vy chcete jen jediné. Už aby to přestalo. Zkuste Saridon s akcelerátorem. Působí opravdu rychle. Saridon. Rychle vypne bolest hlavy. Zrcadlo. Dej mým vlasům sílu zazářit. Nový Elsev Nutrigloss. První balzám s perlovým proteinem od L'Oréal. Promění vaše dlouhé, unavené vlasy v třpitící se závoj až o 85% zářivější. Technologie zvýrazňující lesk. Zázrak, ne technologie. Dokonalý lesk, sametová hebkost. Nový Elsev Nutrigloss. Lesk vám dodá sílu, využijte ji. Vy za to stojíte. Chcete uvařit něco nového, ale na nic nemůžete přijít. Spalte svou kuchařku. S recepty na obalech Novako se v kuchyni nespálíte. Moje milé hospodyňky volají vás do kuchyňky na obalu. Receptíky, filé, prsty, dřesky, štiky, hotovky a kukuřice, mini mrkev, brokolice, dalších 1000 výrobků. Máte tady tutovku. Jen si dej, jen si dej, jen si dej. Nezapomeňte znásobit svou ochranu v období chřipek a nachlazení. Užívejte denně Calibrum, které jako jediný multivitamin obsahuje navíc kromě všech potřebných vitaminů a minerálů také Aktivin, který výrazně znásobuje jeho celkový efekt a zesiluje tak vaši obranyschopnost. Calibrum. Síla mocného kalibru. Naše léky vás vrací do hry. Zentiva. Vybíráš u cizí banky? I tady tobě je snad jedno, kde vybíráš. Zase cizí banka. To se ti může pekelně prodražit. Tobě snad nezáleží na penězích. Aha, záleží. Hodný chlapec. Zřiďte si u nás účet, posílejte na něj alespoň 15 000 měsíčně a bankomaty nemusíte řešit. Jedině u e-banky vybíráte z bankomatů všech bank jen za 6,90.
Netušíte, co se skrývá za vašimi zdravotními problémy? Za špatným trávením, bolestí hlavy, nezdravě vypadající pletí? Máte méně energie a rychleji stárnete? Každý den na nás působí mnoho toxických látek, které se v těle hromadí a způsobují různé zdravotní potíže. Zastavte ničení svého organismu. Denoxinal napomáhá pročištění zanesených jater, žlučníků, ledvin a střev a tím spolehlivě zbavuje vaše tělo škodlivin. Denoxinal. Vnitřní čistota přidá života. Klára Nademlínská. Ty tak dobře vypadáš. Šílen. A Laďa Kendl. Vodopád Tomáše Hanáka. Dnes na Primě. Kdo nám bude vládnout a kdo bude muset odejít? Mají naši hosté už teď svoji povolební prognózu? To se dozvíte v pořadu Dementy. Zítra na Primě. Pojďte, akce! Co je tohle za zvěrstvo? Stop! Tohle nemá obdoby! Další! Naše krajina nám dává to nejlepší. Teď je čas jí vše oplatit. Klasa. Kupujte domácí potraviny s prověřenou kvalitou. Netušíte, co se skrývá za vašimi zdravotními problémy? Každý den na nás působí mnoho toxických látek, které způsobují různé zdravotní potíže. Zastavte ničení svého organismu. Denoxinal napomáhá pročištění zanesených jater, žlučníků, ledvin a střev a tím spolehlivě zbavuje vaše tělo škodlivin. Denoxinal. Vnitřní čistota přidá života. Co takhle vylepšit si vlastní byt hezkým nábytkem? IKEA. Nejlepší ceny na trhu. A k sousedům už nemusíte. Energy Spectrum dodává tělu všechny potřebné vitamíny a minerály. Vitamíny C, B1, B2, B3 a B6 se v těle uvolňují postupně a působí tak mnohem déle. Coenzym Q10 chrání srdce a dodává energii. A nyní akční nabídka. Dvě balení plus jedno zdarma. Celý den se cítím skvěle. A co vy? Multivitamin Energy Spectrum. Tři výhody ve třech baleních. Nová Vlasta a Kateřina Neumannová. Upečte svým láskám srdce z perníku. Kde znovu potkáte hrdiny seriálu Náměstíčko? Sušené švestky do masa i moučníku. A pozor, vychází nový magazín Pokojové květiny. 150 nejkrásnějších pokojovek, encyklopedické karty, návody na pěstování a novinky. Vlasta a Pokojové květiny vycházejí ve středu. Překážky existují jen ve vaší hlavě. Zničte je. Zbavte se předsudků a pochybností. Teď už vás nic nezastaví. Grande Punto. Otevře vám oči. Fáner dělá nejlepší ovocné džusy. A toto je špičkové balení s otočným uzávěrem. Fáner předvádí, že obal je 100% nepropustný. Ovocné džusy ty tedy opravdu umí. Fáner. Jste připravená zakročit proti vráskám? Objevte korektor vrásek s kolagenem Decontract Read od L'Oréal Paris. První intenzivní péči s biosférami kolagenu, která vyplňuje vrásky. Silikonová textura vyhladí vrásky na povrchu. Biosféry kolagenu zvětší objem až 9x a tím je vyplní i zevnitř. Vrásky se ihned viditelně zmenšují a za 3 týdny jsou méně hluboké. Kvůli vráskám si už nedělám vrásky. Korektor vrásek s kolagenem Decontract Read od L'Oréal Paris. Vy za to stojíte. Když si chcete užít nedělní oběd, nemusíte k sousedům. Vylepšete si svůj vlastní byt. IKEA. Nejlepší ceny na trhu. Jdou ti krásně k barvě vlasů, je nádherná a intenzivní. To tvoje taky. Ale vlasy mám vysušené a zničené. Ty neznáš Garnier Color Naturals? Krásná, co? Sahni si. Je, tak hebké a zdravé. Protože je v ní přírodní olivový olej. Snadno se nanáší a perfektně kryje šediny. Říká máma. Garnier Color Naturals. Intenzivní barva bez poškozených vlasů. Garnier. A nyní novinka. Super zesvětlující krém Garnier Super Blond.
Jen s Preventanem můžete získat příjemnou šálu nebo čepic. A navíc u Preventanu Junior ochraně dětí proti chřipce originální zvuky zvířátek do mobilu. Tak tahle cenovka už neplatí. Albert teď zlevňuje. U Alberta je teď nejžádanější zboží levnější. Díky, Alberte. Tento týden navíc akční nabídka. Například jogurty Maestro, pomeranče nebo plenky Huggies. Přijďte se přesvědčit. Albert, váš pohodlný nákup. Nové disco poprask. Kousni si do karamelu a protáhni si jízdu. Karamel a čokoláda ve dvou sušenkách. Nové disco poprask. Prásky s nudou. Opávě. Tak to zkus ještě jednou. Chutná to jak burák. Jdem ještě. Počkej, voní to jak buráky. Nic lepšího mě nenapadá. Dej sem kalhoty. Je plná kousku arašídů. Nová telka arašídová. Přepněte na chuť. Mami, utekly nám sýry. Mini Baby Bell, sýr, který chce ven. Od veselé krávy. Pane faráři, já už jsem úplně zoufala, já vůbec nevím, co mám dělat. Mám už 2 roky kapou doma úplně všechny kohoutky. Před půl rokem nás vytopili sousedí, manžel vůbec není schopný to vymalovat. Teď se nám pokazila lednice. Když mu říkám, ať s tím něco udělá, tak mi říká, že s tím nic dělat nebude, ať jsem v klidu. A teď mi volal, že se mu podařilo zabouknout děti doma a že jde schánět pomoc do hospody. Já mám prostě strach, že až ho uvidím, takže ho zabiju. Berte to z té zlaté stránky. Trápí vás kašel? Dejte si sirup Hedelix. 100% přírodní produkt z břečťanu. Je vhodný pro novorozence i seniory. Když kašel trápí, pak Hedelix. Je možné prostě zmizet, i když jste mezi lidmi? Udával 10 až 15 různých jmén i rodných čísel. Je možné zemřít, když jste živý? Stopy pro mě končily, tak jsem požádal soud o prohlášení mého otce za mrtvého. Byly splněny podmínky pro přiznání sirotčího důchodu. Co bude s důchodem, který brali vaši pozůstalí? Soud rozhodne, že rozsudek předchozích, který on prohlášil za mrtvého, se ruší. Najděte odvahu své problémy řešit. Proti srsti. Ve čtvrtek na Primě. Zkuste snít s otevřenýma očima. Umí být něžná a přítulná. Umí i vytasit drápky. Divoká kočka. Už brzy na Primě.